tu vois. Natáčíš to? Já nevím. Počkej, natočí vám, počkej. Jdi z mokrý záda. Já jsem asi taky trošku. Natáčím, ale to je tak odbáhle, vole, že to nejde vidět. Jo, tak to je. Jo, to je furt, vole, práší se. Rajču, práší se, vole. Jo, já však nemusí to být nějak moc, jenom to. Keď stará nehudruje, že jí zase dám bračky. Jo, asi dobrý, je to dobrý. Nechce na to, vole! Kolo se na to služí, no? Ale jako, vykryčí.